Dobrý den, vítejte u dalšího videa ze série Dovednostní výuky práva na základních školách. V tomto videu si představíme blíže správní právo. Pojem správní právo se nám může zdát neuchopitelné. Není zcela totiž jednoduché si dle názvu představit, co tato oblast vůbec upravuje. A přitom je to jedno z odvětví, které má opravdu širokou působnost. Do správního práva totiž zahrnujeme stavební právo, svobodný přístup k informacím, cizinecké právo, upravuje územní dělení státu, takže sem patří i zákon o obcích, o krajích, o hlavním městě Praze. Patří sem i petiční zákon, základním právním předpisem je samozřejmě správní řád a soudní řád správní. Dále sem řadíme i archivnictví, školství, tedy například zákon o vysokých školách, školský zákon. Patří sem i zákon o odpovědnosti za přestupky a řízení o nich. Nesmíme zapomenout ani na oblast životního prostředí, tedy například zákon o lesích nebo třeba zákon o ochraně ovzduší. Je tedy zřejmé, že se jedná o odvětví, které můžeme označit za takové, se kterým se nejčastěji setkáte ve svém životě. Už jenom to, že bydlíte v nějaké obci, že jdete do školy, že půjdete na poštu poslat dopis, že vyhodíte odpadky do koše a později se správním právem můžete setkat, když budete stavět dům nebo když půjdete volit, když si půjdete pro občanku. Vše řeší právní předpisy správního práva. Správní právo patří do oblasti veřejného práva. To znamená, že řeší ty oblasti, které jsou v zájmu státu, v zájmu veřejnosti, v zájmu společnosti, tedy nás lidí, a souvisí s fungováním obyvatel ve státu. Upravuje vztahy, které mohou mezi společností a státem vzniknout. Co už ale můžete udělat třeba teď, když byste se chtěli podílet na činnosti státu? Můžete se zajímat o to, co se děje ve vaší obci, a to díky takzvané žádosti o poskytnutí informací. Tuto žádost můžete poslat i jakékoliv instituci, která je státní, tedy obecně na úřady, nebo třeba na ministerstvo nebo do poslanecké sněmovny. Žádost o informace tak můžete poslat třeba na obecní úřad a zeptat se, kolik stála nová výzdoba vánočního stromečku na náměstí, nebo kolik stála oprava chodníků ve vaší ulici. Tuto žádost lze sepsat velmi jednoduše. Její vzor najdete také v pracovních listech, které si můžete zdarma stáhnout zde pod videem. Musíte napsat vaše celé jméno, adresu, datum narození, ideálně uvést i telefon nebo třeba e-mailovou adresu pro lepší komunikaci. Dále musíte uvést, že žádáte o poskytnutí informací dle zákona 106/1999 sbírky. Následně už uvedete váš dotaz a nakonec nesmíte zapomenout uvést, jakou formou chcete obdržet odpověď. Nejjednodušší forma je samozřejmě na e-mail. Odpověď obdržíte do 15 dnů. Buď dostanete odpověď na svoji otázku, což by měla být nejčastější forma sdělení, nebo dostanete odpověď, že tuto informaci sdělit úřad nemůže, ale musí uvést, z jakého důvodu. Může vás ale také odkázat na informaci na webových stránkách. Žádost o informaci může podat kdokoliv, nezáleží na věku. Může to tak pro vás být první forma projevu občanského zájmu ve vaší obci. Co vás pravděpodobně čeká, nebo některé už potkalo, je vyřízení občanského průkazu. Ve věku 15 let je to povinnost. Do 15 let je to pouze na žádost. I tento postup a podmínky pro vydání popisuje zákon o občanských průkazech. Zákon ve svém druhém paragrafu vymezuje, co je to občanský průkaz. Občanský průkaz je veřejná listina, kterou občan prokazuje své jméno, popřípadě jména, příjmení, podobu a státní občanství České republiky, jakož i další údaje v ní zapsané podle tohoto zákona. V zákoně najdete všechny informace, tedy jakou platnost občanský průkaz má, kde a jak si o něj můžete zažádat. V zákoně najdete samozřejmě i seznam povinností, které občan má, až obdrží občanský průkaz. Zákon říká,
že občan je povinen s přihlédnutím ke všem okolnostem a poměrům chránit občanský průkaz před poškozením, zničením, ztrátou, odcizením, zneužitím dat v identifikačním certifikátu nebo jiným zneužitím. V případě, že byste nejednali s občanským průkazem v souladu se zákonem, můžete se dopustit přestupku. Třeba i tím, že nepožádáte o první občanský průkaz do 30 dnů ode dne, kdy jste dosáhli věku 15 let. Za porušení této povinnosti vám může být uložena pokuta až do výše 10 000 korun. Aktuální téma, které je také součástí správního práva, je ochrana osobních údajů, a to především na internetu, která právě spadá do oblasti tohoto veřejného práva. Zveřejňujeme o sobě informace, aniž si dokážeme domyslet, jaké to může mít důsledky. Je proto důležité dbát na to, abyste si dobře rozmysleli, co o sobě na internetu sdělujete, co sdílíte, jak se vyjadřujete. Je již zcela normální, že si nejdříve váš případný budoucí zaměstnavatel vyhledá vše na internetu, co je možné o vás zjistit, aby si udělal obrázek, jaký byste asi byl zaměstnanec. Cokoliv na internet jednou vložíte, napíšete, tak to už tam zůstane. Je tedy vhodné se zamyslet i nad tím, jaké píšete svým jménem komentáře třeba na Facebooku, na veřejné profily, které jsou všem dostupné. K tomuto tématu najdete další informace a videa a úkoly v pracovních listech. Je dobré vědět, že i vy, jako žáci základní školy, máte možnost řešit problémy s veřejným ochráncem práv. Veřejný ochránce práv je instituce, která zajišťuje pomoc občanům v jejich kontaktu nejen se státní správou. Nabízí poradenskou činnost, provádí kontroly a je tady i pro náctileté a děti. Na webových stránkách dětského ochránce práv se můžete dozvědět informace třeba o tom, jak postupovat, když máte závažný problém se spolužáky. Dětský ombudsman se také věnuje tématu dětských domovů nebo výchovných ústavů. A čím dalším se může ombudsman zabývat? Například pokud sociální pracovník nejedná, jak má, nebo jste nebyli přijati na školu, kterou jste chtěli. Rodiče nedostali sociální dávky. Úřady neřeší skládku odpadu na místě, kde je to zakázáno. Řeší i reklamace na zboží, které nefungovalo a která nebyla řádně vyřízena. Veškeré informace získáte na webových stránkách deti.ochránce.cz. Do správního práva patří i úprava územní samosprávy, tedy obce a kraje a jejich fungování. Zákon o obcích jednoznačně vymezuje, co mohou a nemohou dělat jednotlivé orgány obecního úřadu. Zákon o obcích ve svém paragrafu 109 uvádí, že obecní úřad tvoří starosta, místostarosta, tajemník obecního úřadu, pokud je taková funkce zřízena, a dále zaměstnanci obce zařazení do této funkce. V čele obecního úřadu je starosta. Povinností starosty je podle paragrafu 103 odstavce 4 zákona o obcích třeba to, že odpovídá za informování veřejnosti o činnosti obce. Starostou se může stát kdokoliv, kdo je starší 18 let a je občanem České republiky. V roce 2020 se stal starostou Mořic na Prostějovsku teprve 21-letý student právnické fakulty. Všechny zákony najdete jednoduše a přehledně na webových stránkách zákonyprolidi.cz. Spoustu věcí a informací si tak můžete sami vyhledat a přečíst, třeba o tom, jak funguje obec.